OK, musím vám říct příběh o tom, jak mě gamer vyzval na velkolepý souboj a já jsem bohužel prohrál. Všechno to začalo, když na SGčkách uspořádali obří LEGO Minecraft soutěž, kde se hrálo o 120 LEGO Minecraft stavebnic. Hráči hraním a vyhráváním miniher získávali body. OK, musím vám říct příběh o tom, jak mě gamer vyzval na velkolepý souboj a já jsem bohužel prohrál. Všechno to začalo, když na SGčkách uspořádali obří LEGO Minecraft soutěž, kde se hrálo o 120 LEGO Minecraft stavebnic. Hráči hraním a vyhráváním miniher získávali body. OK, musím vám říct příběh o tom, jak mě gamer vyzval na velkolepý souboj a já jsem bohužel prohrál. Všechno to začalo, když na SGčkách uspořádali obří LEGO Minecraft soutěž, kde se hrálo o 120 LEGO Minecraft stavebnic. Hráči hraním a vyhráváním miniher získávali body. OK, musím vám říct příběh o tom, jak mě gamer vyzval na velkolepý souboj a já jsem bohužel prohrál. Všechno to začalo, když na SGčkách uspořádali obří LEGO Minecraft soutěž, kde se hrálo o 120 LEGO Minecraft stavebnic. Hráči hraním a vyhráváním miniher získávali body.